Zdravím všechny řemeslníky fachmany a kutily. Jmenuji se Pepa Wagner a společně si ukážeme, co umí Akuset od firmy XT-Line. Tato akusada obsahuje běžné akumulátorové nářadí s 18V systémem. V tašce najdete nářadí pro různorodé práce, jako je šroubování, vrtání, broušení a řezání. Všechny tyto stroje jsou kompatibilní s jednou baterií. Můžete použít buď 2Ah, anebo silnější 4 anebo 5Ah. Nyní si ukážeme, jaké stroje v setu najdete a jaké jsou jejich přednosti. Jako první na řadě je akovrtačka, která je výborným pomocníkem při šroubování, vrtání do dřevěných, kovových a jiných stavebních materiálů. Kroučící moment 35 Nm najde uplatnění pro základní práce okolo domu a zahrady. Jako další tady máme akurázový utahovák na byty, který najde uplatnění všude tam, kde běžný akušroubovák už nestačí. Hodí se do situací, kde potřebujete silný utahovací moment pro zašroubování dlouhých a silných vrtů bez předvrtání do stavebních materiálů. Kroučící moment 180 Nm je dostatečně silný pro utahování a povolování vrtů. Utahovák používá upínání čtvrtinových bitů. Kotoučová pila, lidově řečeno mafl, najde uplatnění pro řezání dřevěných prken, palubek, plotovek a deskových materiálů. Pro řez při 90 stupních je 51 mm a při náklonu 45 stupňů je 35 mm. Pila o průměru kotouče 165 mm se velmi lehce drží a zbytečné kilogramy jdou pryč. Akuúhlová bruska neboli flexa je univerzální pomocník pro broušení a řezání kovových materiálů. Pro dostatečný výkon používá flexa 10 000 otáček za minutu. Je velmi lehká, takže při práci nepocítíte přebytečné kilogramy. Ať už chcete vybrousit sváry nebo přeříznout kovový materiál, tato flexa se v dílně určitě nestratí. V setu dále najdeme akumečovou pilu pro řezání dřevěných latí, lišt, kovů, plastů, sádrokartonu a tak dále. Disponuje rychlo upínacím systémem pro rychlou výměnu pilových plátků. Nabízí se možnost použití různých pilových plátků, díky čemuž dosáhnete mnohostranného využití. Pro finální broušení a leštění dřevěných či kovových povrchů je zcela na místě akuvibrační bruska. Průměr kotouče 125 mm, uchycení na suchý zip. Regulaci otáček nastavíme podle broušeného materiálu. Součástí balení je i prachový vak, a nebo sejmeme a brusku připojíme na vysavač. K setu dostanete 2 2Ah a 1 4Ah baterii a nabíječku 2,4 Ah pro nabíjení Rion článku. Celý set dostanete v tašce, která má pojezdová kolečka a teleskopickou rukojeť. Díky těmto pomocníkům úspěšně zvládnete projekty, které vás čekají. Ať vám jde práce od ruky, váš průvodce elektronářadím Pepa Wagner. Čau.